Dámy a pánové, mé jméno je Dugar a vítejte u dalšího let's play na tuhle skvělou hru, která je úžasně optimalizovaná na hru Designer 2. Takže, posledně jsme skončili u tohohle nebožáka, kterého máme za úkol donést tam té jedné borce, která nám za to slíbila, že nám pomůže se dostat do tamté, kam se to máme dostat? Admire Station, na nějakou stanici. Takže my ho vezmeme. Jeho grabneme. Ještě ho oběsit chtěli. No, možná že ho oběsili a pak ho sundali. Každopádně, co to je? To jsou nějaký... Jo, mini. A kouknu se tady, jestli tady není nějaký... Je tady nějaký... 16 metrů. 16 metrů. To chci. A omlouvám se, jestli jste slyšeli Facebook. Zapomněl jsem se vypnout. Tady, jak si ho... No. Tak, půjdeme napřed pro tu runu. Chudáka tady necháme. Chudák nikoho nezajímá. A kudy? Tam je voda. Tam někdo je. Já mám strašný problém zjistit, kdo je jakože strážný a kdo je v pohodě s náma. Ale budeme to brát tak, že všichni jsou zlí. A nikdo s náma není v pohodě. Tak, tady. Už by tady nikdo neměl být, doufám. Jaký okno z téhle strany by se vyhodilo? Já si to... Jo, nemám to okno, dobrý. Kdyby tady byla ještě nějaká runa, tak bych ji neviděl. Já jsem pořád trošku... nachcípaný, takže občas budu vypírat mikrák, abyste se nedělili, že prostě přestane najednou šumění. Tak, to bude kvůli tomu, že mám vyplý mikrofon a pravděpodobně kašlu nebo smrkám. A dělám cokoliv pro to, abych přežil. Takže tady... jsme na blízku. Učit se prosím, uložím si rychle hru. Je tady někdo. Tam někdo je, ten by nás mohl vidět. Tak... Já ho chci, přijdu si. Ale to tak lepší pro nás všechny. Nespadneš do vody, doufám, že jo? Ne, dobrý. Aby neudělal víte co, poplach. Tady jsou pejšci na kreslení. Byli velice nepříjemní v prvním díle. Tak, kde je svíčko? Tak. Tam se mám dostal, no to bude toho týka, že tam bude vyset, ne? Ne. Každopádně dáme F5, kouknu se, dobrý, za námi nikdo neměl být, nejsme na tím před námi. Tady jsou strašně nějací civilisti, to je hrozný, kam jdeš ty, kam jdeš ty. No, to přiškrtím. What? Somebody's not feeling well. Tak, necítíš se dobře, udělám rychlý proces. Sorry, ale já nemůžu riskovat, že bys mě odhalila. Tak. Je tady jediný. A tam naproti němu ještě někdo, že? Tam je ten týpek, počkáme až odejde trošku. A tam je ještě jeden strážný a ten by nás vidět nemusel. Snad. Já zase tady nechci čekat většinu, až tam ten týpek se otočí. Tak. Zkusíme to. What's going on? Aha, z něj si vidí. Fight? OK. I smell heresy on you. Tak jdeme, všetci, pojďte. Na ten typek ne, ne? Nechybí. Nikdo není dole.
Tak jo. OK, heal. Tak, honem, umři. Honem, ho musím zabít. Dobrý. Já jsem všechny vyvraždil. Tak jo. Tak ta stealth akce. No, moc mi nejde. Jak to říct jinak. Takže, půjdeme teďka vzít asi to tělo. Tohle se zrovna nevyvedlo. A... tady vylezu tam. Ne, to jsem nechtěl. Víte co, počkejte, si dám tohle na jedničku. Tohle si dám na dvojku. Čtvrka. Pětka. Šestka. Sedmička, mezdu. Na této ruce chci mezeru. Moment. Tak jo. Nahoru. Aha. Kudy dovnitř? Není to ještě patrový, ty to patrový. Sakra, tak tam má, asi ne. Tam jsou dva typci. Kdybych teďka mohl zabít na stealth, aspoň jednou někoho, jestli by to mohlo povést. Ježiši. Tvrdě někdo otravuje. Tak. Cože, co to? Ona mě viděla. Jako když se ke mně chceš dostat, holka. Ještě víš, ne? Ještě nějakou schodem měli. Tuším. Tady, jo. Tak. Tady je to celý takový zamotaný strašně. Jejda. To šale kudy, tudy, tudy. Ještě nahoru. Asi jo. Ty vole, asi jo. Jo. Tady je. Tak, už tě nenesu, chlapče. Tím okrem je to strašně napřed. Tak, dobrý, kam tě mám donést? Tak, kde byly ty úkoly? Jo? Jo, Mindy Blanchard. To je ona? Jo. Tak. Dám si to, dám si ten takové to special vidění. Ty peněz tam dole. Tak jo, uložím si to. Půjdeme, půjdeme dál. Teze by se mi to vůbec nelíbí v to chození. Ona by měla být tady někde. Come on. Jo. Hurry up. Hey, you got him. Put it down in the hole.
ho položit do díry tady. Tak jo. Good job. Take this. You said you had a trick for getting closer to Atomir. I just sent one of my boys to turn off the power to the carriage rails. When the juice is off, you can walk along the rails and get where you need to go. On the other side, there's a station that will take you to Atomir. All right then. This is goodbye. Tak jo. Ona nám dala nějakou novou cestu. Jo, vypadá tam elektriku, takže tam můžeme po nějaké té cestě jít normálně. To je tvůj bejvák, jo? Pěkný, ale pěkný. Nemáš tady nějakou runu nebo tak? Runa je ode mě 22 metrů, to bych mohl vzít. Kouknu se na to. Čau. Zdravím. To je strašně na prd, že tady jsou civilisti a já nepoznám, kdo je zlé vůbec. Tak, tudy. Čau. No je to tam, ale... Next time, I'm just gonna keep my mouth shut. Are you coming tonight? Sure. Co chceš? No už po, mě jde. I still can't, stranger. To je naprd. Mě po ně štveš tady, někteří jsou prostě v pohodě a nikdy zas ne. Jenom dlouho mám zbytej. Nemůžete mě vidět, než to nedělejte. Tady jsou všichni mrtví. Když jsme to si nějak neprošli. Bylo by tady být něco zajímavého. Ne? Co je? Nic. Nic moc tady nemáte. Nic, nic. Takže tam si budeme muset dostat asi nějak z druhé strany. Tak, uložím si to tady. No, to vím, že je blízko do runa, ale jak ní, to by mě zajímalo. Víš. Tady nějaký chod, není tady nějaká cesta do podzemí? Není. Já se musím dostat dolů, tady, přímo tady po ten kanál. Jo, pěkně povšimují, povšímávávají, že mám zakrytý obličej, tak to víme. Tak. Čus. I told Miss Lucia Pastor that they wouldn't have the powers down. Vypadá, že se tady v pořádku může dostat. We'll have to try again. We have to see Dr. Hypatia. They don't let anyone see her anymore. Not even people who need urgent treatment. If we tell them that we represent Lucia Pastor and the miners' family. Tak, tam je ten institut. Ale já chci tu runu. Já ji chci. To je úplně chtíč. Už nějaký voják. Delaila. Tam na mě čučí. Z plagátu. Co bych ho chytil? More Grand Guard soldiers. Lapdogs for the Duke.
an infested room. Do not disturb it. Any attempts to practice the funeral rites. Musí mě už vidět, ty debile. Nasrát. To je tak na hovno. Zavíráme dveře. Nevytráme. Bude průván akorát tak. Tak něco tady je. Však to srdce si dám na nulu. Čtrnáct metrů, 70 metrů tam to už je dokonce. Ježíš Kriste. No, co tam můžu vidět? Nádhera. The good doctor's not here. Kam jsem se to zase dostal? Ta mapa je tak velká. No. 12 metrů nebo mě. Aha. Bomba. Chlape, nevíš. Nešel si mu sejfu. Možná jsem ho neměl dusit. Možná by mi ho řekl třeba. No co už. Jednou se stalo. Snad ho nebudu pak muset probouzet. Což to nebudu moc zjistit. To je. Na nějakým obrazu by to mohlo být, nebo tak něco. Tady moc obrazu asi nebude, co? Jejda, teďka tady budu se zase dlouho jak něco hledat. Samý kolek toho zubery, nic zajímavého, nějaká zbraň pro mě, něco takového. Nic. Nic se tady nenajde. Jejda. Se dá otevřít. Ne. Ty brďo. Já to ale chci. Někde být musí. Ukaž se. Ty brďo. Tady je to jenom pro personál, takže by tady něco mohlo být. Ten klíč do toho pokoje nahoře, ne? Pětka. Tak to tam dá celý pětky, já dám celá jedna pětka, ale to ty bude, který si bude znamenat. Zkus bude muset hledat někde, zkusím si kouknout do toho bytu tam nahoře.
Teď jsme našli ten klíč. No nic se nestalo samozřejmě. Zkusím se kouknout do toho bytu nahoře. Jestli tam nebude třeba nějaký heslo. Kolik to bylo? Tady asi ne, že jsme nahoru tady má. Doplňujeme toho obrazu. A tady. Tak, mám otevřeno. This must be the alchemist's apartment, Alexandria Hypatia. No. Jo, toho alchymistu jsme měli přeci vlastně najít. On nám měl něco poradit. To beru. Hele, já bych ocenil. Nějaký číslo na zdi. Rostliny, rostliny, rostliny. Nějaký číslo, trojmístný. Ne. OK. I spend less and less time here at my apartment, but my work at By the time I leave Karnaka, the blood flies will have a lot more places to lay their eggs. It's not my say how hard the Duke and his cronies drive the workers, but until he sees reason, I'll do what I can to make their lives better and to provide comfort to their families. It's my obsession, this work, and the impact it will have on the least privileged people in Karnaka. Studying the original plague elixirs, I'm close to something. No i tak ten přijde. Z toho, co jsme se bavili, tak ona by mi měla nějakou moc. A rád bych byl, kdyby měla někde to heslo. Vodárnu tady má, ale číslo tady nevidím. Tož ale... Nějaký krokodýl tady je. Ale číslo nikde. Tohle se mi asi nezobrazí, že jo, nějaký ty. Pokrojeme si ještě... Powers. To vidění. Aha. Jo, takže tohle se nám pomůže vidět vedení a nějaký materiály a tohle. Jo, takže uvidíme nějaké jejich trasy a počkat, kolik stojí run tohle. No, asi si to proto, asi si to vezmu. Jo. Jep. Tak. Hele, nahoře ještě co? Nic. Dokončím to vidění. A... Já chci to heslo. Ani nevíte, jak moc ho chci. Tady je. Co ten týbek už bude vzhůru? Proč ani to poví? To, že jsem ho uškrtil a nezabil jsem ho. Ne? Asi ne, no. Co tady je? Krabice. Koš. Musím přemýšlet. Jak? Kde? A proč? Bych schoval heslo. No, F5 musí to. Edermeyer Station. This should take me out to the Institute. Nebude to třeba ve filoze, to nějak naučíš. Ne.
Teď jsem taky byl. Nic. Já to ale musím zjistit. Já to musím najít. No a vezmu z toho papíra a vyťukám mi to heslo. Že jo? Co to bylo? Co to bylo? Tady byla rana jak prase, to jsem já zhodil ten koš. To jsem vám podělal. Tady nic není. Nic tady není. Nic tady není. Kde by to mohlo být, sakra? Nic. Bože. Nebo je to přímo u toho někde třeba napsaný? Ne, to asi nebude ono. Pro pána Jána. Tohle se musí být těžký vyřešit bez tak, protože je to, že jo, dům. Prostě kde se všechny vel vyrábí, tady to nebude jen tak, ne? Tady by to mohlo být, podle mě jsem to měl někde být, tak by to mělo být tady. Když tady by to někdo nemohl najít, když je to jenom pro personál. Třeba Google nazví. Na zde žádný obrazy nejsou, jenom tady tohle. Nic. Moc. Už to začínám šilet, hele. Dnes jsem to asi vykašlu. Normálně, kdybych to hrál sám a nelesplayoval to, nenatáčel to, tak tady budu asi fakt jakože třeba i hodinu, i dvě, dokud to prostě nezjistím. Ale vzhledem k tomu, že se na to má někdo i možná dívat, tak by asi nejlepším řešením bylo jít dál. Já to uložím. Třeba to najdeme úplně někde jinde. Co to je tady? Co to je? Světlo. Hajdeláci. Jsem je strážnej. Ale já věc to chci. Ještě tady tahle ruka. To je taky... neuvěřitelně moc touží. Kudy byste už mohli jít? Tady mohle. Se tady jsem se ocitl teďka na té druhé straně. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Jde se a půjdu tam. Co to je? Tak. No jo, dobře, tyklo mě to. Se mě právě zajímalo, jestli mě to vůbec bodne, když to přelezu a jsou na tom mostu. Tak, dvojka. Ale tak. So let's see. Kde tady první děl? What? Thought I saw someone right here. It's just in case. Jsem dál. Tady zvízu ve stílku, kde tady počkám. Mezi ní se vysvrkám. Tak jo, tady jeden leze. Já se
jsem dostat tam. Tady nějaký blízko něco. Není. Musím napřed zjistit. Kolik tady vlastně vůbec je. Jak dál. Jde. Co je tohle? Hello? Anybody? Don't make me search the whole place. I don't have time for that. Maybe I can drag the Duke of Cirkonos through one of these. Tak, tohle jsou zase zvrto. Ne, on mě zabil. Až takhle. Oh, bože. Nech tam na mě vyběhlo. To se tam mám proplížit. Vidíš, je tam úplně moc. To by trvalo tak 2 hodiny, než bych je vyzabíjel. Jestli to chci udělat nějak, tak tu dma nemůžu jít, protože tak na zimu vejdu přímo, prostě přímo mezi ně. Mně stačí se... Mně by mělo stačit... ...se dostat. Teď to uhla, ona říkala, že to vypla. Lhala, no. Nebo já nevím, jestli jako mě vypla něco jiného, jestli vypla tady tohle, na čem teďka stojí. Ne, já jsem to nechtěl uložit, jsem to chtěl načíst. Tak. Jo. Chci to načíst. Tak. Čau, hoši. Není na vás kašlu. Nikoho jsi neviděl. Já jdu pryč, čus. Nebo na vás. Jo, takže tahle mise byla úplně na prče. Já se budu moc vrátit, ne ještě? Doufám. Jasně ne, tak tohle to je... Fuu, tolik vedlejších misí, zbytečně mi tam naházeli tolik run. Já doufám, že tam ještě vrátím, tak Karnaka... Jestli to je celá ta mapa té Karnaky, tak si myslím, že tam ještě určitě jednou... Adermeyer. My best chance for tracking down the Crown Killer. The place used to be a solarium for the idle rich where they flocked for rejuvenation treatments. It was founded just after the plague hollowed out Dunwall a decade and a half ago. Alexandria Hypatia is chief alchemist, and whether Anton Sokolov is still there or not, she's going to give me the answers I need.
Tak, jedeme tam. To je vidět ta karmeka. Pěkně vtipný, že mě takhle nechali prostě odjet. A jenom takhle si přijedu, nikdo to nehlídá. Jako přivítně, že tam jede prostě korvo, takový vrahou. Nikomu to vůbec nevadí, vůbec nevadí. Takže chápu, bych tam musel doplavat třeba, ale takhle, když tam přijde prostě hlavní bránolo, prostě na šéfa, tak jo, OK. Proč ne? No, konečně! Tak, tady tohle si necháme na příště. Konečně nějaká akce, kde všichni budou nepřátelé. A budeme moc nějak taktizovat, protože já už si v tom nevyznám, kdo je civilista, kdo ne. Takže tady si to uložím. A uvidíme se u dalšího dílu, který konečně snad bude nějaký pořádně akční, zábavný. A Bůh ví co ještě. Takže jo, já se s váma loučím, mějte se krásně a naschledanou u dalšího videa.